Já se jmenuji Zbyšek. Florida Bitchin. Tady to je a teď to všem pošli, Petře, a ty taky benzíne. Kopírovat odkaz. Bych chtěl stáhnout takovej ten spamer, víš jak. To mám fakt jako všem úplně na Skypeu. Jenom těm, no jo, všem to naspamuj. No a potom, vole, budu mít ze 100 kontaktů, vole, 5, ne? Ty vole, jdi do prdele. Hej, já to pošlu, vole, Marovi. Jakému Markovi? To Macin ví o toho, jak jsme hráli Getto. Macinu. Fiďas? No, to stačí. Ještě DJ Santovi to pošlu, vole. Jo, Fiďas a si- DJ Santa. Já jsem taky DJ poslal Santa. DJ Santa, Luky Fanovi hlavně. Žugi vanu. Stream, čum na to. Budeme zpívat. I'm gonna whistle baby, tell me more. Ještě, že my s Marcelkem máme tak profesionální mikrofony. Že, prosím tě, Petr, kam se na nás hrabe? Ne asi, on má nějaký, vole, Tesco kvalitu, vole. Co? Hej, to trefil. Hele, počkej. Už tam někdo je. Čekej, já přizvu Mata Fixe, on chce taky zpívat. Fakt? Jo, budem tady celý gang. Jo. Matla fix, jo. No, Matla Fixa. Už Ale já já- točím jenom 4 lidi, vypoveď. A jenom do té doby, dokavať matka s otcem nepřijdu z krámu, vole. A to bude tak na 2 hodiny, takže... Já nemůžu moc řvat. Počkej, jen má, já musím rozsvítit na chodbě. 5 lidí, No, vole. tak mu zavolejte. Vole. Santa už čumí. Počkej, já jim to tady musím ještě... Zdravíme Santu. Zdravíme Santu, zdravíme všechny. Všem to tady naspamujeme. Ať si čuměj. Marťákovi, si na něho pamatuj. Mistračka, jo. Nedám si ten svůj epický mikrofon. Tvůj šitovský mikrofon. Ty vole, teď mám zaspamovaný Skype, já, my god. Takový loop. Čo, hajzle. Dar? Jo? Skurfil, vole, ani pozdravíš přijdu, vole. Teda. On už asi zpívá. No, to je jedno, prostě. No, to je jedno, vole. Kouler je šulín. To je jedno, to je... Každý, Vy prostě, ať šulíni. si spamujou jak chcou. Prostě neruší. Já nechci A jdeme spamovat. hrát. No, Protože to je... to jsme takhle všichni, co jsme na tom, na live streamu, co? Blbečcí. Jo. No konečně. Ještě mu to pošli, Bylo on na to nás myslím... 10 lidí a teď už jenom 8 vyparchanti. No, Matafix to ještě nemá, tak mu to pošli a... Jdeme na to. budem zpívat. Ček, A prosím tě, ček, tak neřvi, zpívá. minule jsem ale mohl hluchnul. kurva. No, Kouler to pustil, to je šulín. hej, ty seš debil. Ty taky? Koulere. Co je? Ty se ho pustil. To je jedno, znovu nás pozví. Neopustil. Hele, sami vole. Češi, hej, to je dobré. Jak jsem to opustil? Nevím, To seš studoval červený. A nevím proč, tak to... Vole. Wow. Ty vole, ty seš taky nehorazný brase. Já si přidám, Ne, tohle jsem přidám benzín, vtahoval benzín. vzduch do sebe. Čaj se! Už? No, No, dobře, zapněte to. mistr benzín. Já si přidám pana benzína, kurva. Tohle nechci. Musím jen najít mikrofon. David? Kde je? Jaký máš? Doufám, že máš Fruit Stars. Ty jste vyplanej, vole. A to je vždycky lepší než Kouler, vole. Ty skokovali. Jedem! Jo. Já jsem tam Yo, wish you baby, wish you baby, let me go, baby, I'll show you how. Do we really start real low? With your tapping at this night, no risk close. When you are wish you baby, here we go.
go. I'm in my world. People, When you are people, when you are my Hej, ty vole, mě to nejde. and back to my one. When you bring to your dawn, when you bring to your morning, when you only one life, and you shame, you should be alone and Wish you baby, let me know. Hey, around you are, show you it starts this slow. When you something that is only close. When you are, wish you baby. Here we go. Matafix. Music. Hope you do it. Music. Can I wish you baby, let me know. We gotta show you how, show you when you start this slow. When you're stuck like this, very low. Can I wish you baby, here we go. Matafix má nějaký hack, který zpívá za něho, lol. On to pouští na telefonu. Cesta. Stop it. Drop it. I wish you baby, let me know. Wish you baby. Baby, give me a little baby. Give me a little baby. Give me a little baby. Pičo, vole. Ne. Matafix, největší cheater. On má sváš, vole, neurážejte. Dělej, posílej další. Posílej další Teď už buzera. něco, co se dá zpívat, kde se jako... Jo, asi tak nějaký dlouhý texty. Víš, že máte Teď super tady HVSko, úplně je takové dobré. Ale ty jdi do prdele. Mám tady k tomu Ale nějaký- počítá se to od spoda, kdyby něco, jo? Dáme nějaký rokáš. Hej, počkej, je tady s náma další, kdo chce zpívat. Kdo jde? On to je Matafix, no představ si. Santa, to si děláš prdel, jděte do Superstar. Počkej. Cože? Čekej, já přizvu dalšího. Hej, se přijat do ráno, play svou. Čarovný. Ale přizvat kontakty. Jo. Přizvat kontakty. Ty ho máš jako na Skypeu, jsem čarovný. Ty vole, co? Ale... Hovno. Jsem čarovný, chce taky zpívat. Hej, to se nedá. Čekej. Marcelko, toto vaše rádoby play, jste nějaký tým. No, jestli tam chceš taky. Ne, většinou, já jsem tam většinou byl ještě s Koulerem a pak jsme chtěli ještě někoho a většinou polovina se na to vystrala a Kouler, ty Já tam půjdu. no, klidně. Takže zavolejte mu. Prý hajzel.
Víš, to je jaký svážer s iPhonem, ty vole, do prdele s ním. Hej, jedno, koho to zajímá. Počkej. Kdo to je? On má prostě sváž! Ty tady. Ale, hej, Já jsem ho Matafix... nabral. Nej, mám ho v kontaktech. Matafixi? On ti napsal, že chce taky? Nechci, nebo. Do grupáče nejdu. Čekaj. Píše mi ten, To je zase nějaký kid. Jo, jsem kid. Jo. hej, Mě Cavi, je 13, mě to je jedno. hej, Je 16, ty pták. shut the fuck up! Jo, jsem malý. Držte huby. Jo si, počkej, on to típl ten debil? Matafixovi to padlo. To je debil. No tak na něho budeme muset počkat. A budete zpívat baby, baby, baby. Ne, to fakt ne. A nebo ty buzíky, těch 5 buzíků. Jo, ten no One erection. Direction. No To si erection. strč někam, ale. One erection. No tak co to je pak, počkej. Tak já něco najdu. Ty vole, ne, fakt největší prase. Ne, ty nic nenajdeš, já Jsem čarovný, hele, kdo je ten jsem čarovný, taky ho pozvem. No to jsem já, že jo. Aha, jo. Eva. Počkej, to tu bylo 21 lidí a je jich tu 5, jo. To bylo 21 lidí Tak a jako já se jim nedivím na to vaše zpívání, jako kdyby se chtěl koukat. hej. To je jako, to je jako Šoku Max zpívá, kdyby stahal svýho psa za koule. Ty máš to říkat. Matafix! No hej, Takže Matafix se na to vysrala a šel fepovat. Ne, nechce to hej úplně. hej, ale počkej, Hej kámo, ale někdo to tady zabil. Asi ten, kdo to nahrává prej Visual Baby. ale, Týpa. Jo, to byl Fox. Jo, Foxy. hej, počkej, Matafixi, mám pozvat Savika? Mám tě pozdravovat od Santy. Držte hubu, o co jsi něco říká, co? Říkej. Mám přizvat Savika? Ty vole, hej to buzanta, kámo, vole. No dobře, tak ne, no, tak S ním nepros. 21 Guns. Už nás bude tak jako trošku moc, ne? Dělejte. no, to bude, na tak něco to stačí. Už tam jsou jenom 4. 5. No to víš, tak kdo by na to chtěl čumět, jo. Ale ještě na Facebooku bych to mohl naspamovat. No, Já mám To do 5000. těch let's play to dej. Chcete někdo? Mám to sdílet? No ale nějak mám. to sdělejte jedno. Však přece chceš, aby se na tebe tvoji milovaní kamarádi dívali, jak zpíváš, ne? Ale jako to nejde. Stejně nikdo neví, kdo jsem. Proč bys to jo, by to bylo, kolik máš odběratelů? 5000 něco. A jaký máš kanál? Kanál? Tam mám 216, myslím. Nebo 215, teď nevím. Počkej, a co jsi říkal 5000 něco? No odběratelů na Facebooku. To ale Jo. není profil, to jsem čerknul. Ty vole, Na mém profilu mám 400 odběrů. Vám pošlu Facebookík. ten účet, co jsem čerknul. Gratuluju. Tak se připojte, můžeme to odstartovat už. A na co jdete? No nevím. nevím, nikdy jsem to neslyšel, ale hra... Ještě ten čarovný by se mohl přijít. No ten Hej, čarov. ale to jsem já, chápeš to? No ty vole, tak se připoj, hej, čekáme na tebe. Nevím kam jde, tak to řekněte, ty vole. Odstavíš to. Ježiš, kopni to, někdo je neschopnej, ty vole. Jo, no. Co, aj tak já přes vás neslyším, na co mám jít nebo co, vole? Ty vole, však jsme ti poslali odkaz. Tak na to klikni. Yes, Jo, tady. No, you Prdele, ty vole. don't say. ty vole kurva Foxy Okay, vole. Okay. Je to B11, to je super věk. 13, víš co? By si mohl počítat už. Tolika kolik je mě, vole, už to ani neumíš, vole. No ty vole, se musím vyslízet tu horko. Matafix si tvůj věk. Co Broňo, vole, se podívej, kurva, hajzl. Šokumaku, ty seš dědek na něho. 93. kurva. Benzíne, ty jsi, vole, nafta, vole.
Pojď ty. Ej, připravím si, jdem No zpívat, jo. jdem. Jo! Ty vole, co to je? Ty vole, děláš To si vybíral? Já ne. Taky jsem se chtěl zeptat, jak Ne, to... to trickou. To píči, vole. Tak já jsem to mikrák, jo, radši. No, radši. Já se ještě napiju. Vole, Matafix si musí jak vypínat. Matafix, nechci jít slyšet. To! Matafixi, go home, you are drunk. A dobré, headbang. Ty vole, já že už jdem zpívat. Oh my god! Tam to intro je hodně dlouhý, co? Si počkáš ještě. Oh my god, tak jedem ale už. Tak jdi do prdele, to intro se nedá přeskočit. No, minutu. Iron. Ne, ještě ne. Hej, cože, ještě ne? No konečně. Jo. To se nedá přeskočit. We living together, but still in farewell. And I never come back to earth. I guess there's no way. We live in love. We'll save it's just time to down. It's final countdown. Oh, living the night and still we stand. Could we see us? Ty vole, zavři hubu, fakt. And things to have found. It's a way that's all. It's a final countdown. The final countdown. To nejde s váma, vole. The final countdown. Hej kámo, to vůbec nejde, ty vole, tady slyším milion hlasů. Ježiš. Ježiš. A se taky některá. Oxen. Hej, kdo z vás je Matafix? Ten Dick. On má multlej mikrák, takže... Dejte tam pak něco normálního. No co, to je normální. Ale ne, tady to je takový moc. Ne, prosím tě, ty jsi moc mladý na toto. The final countdown. Oh, the final countdown. The final countdown. Ty já správně The final countdown. Oh, it's final countdown. Dochází mi dech. Final countdown. Playing with the songs. Final countdown.
Hej, Matafixi, ty jsi fakt cheater. Hej, Foxy. Teď tak mě vůbec nejde mi krák, mě to nějak chce. Co je? Nevím, Prej Fiďas, vy jste trapáci. Ať se přidá ten Hej, dej si trofej. tam něco to. Jo, dej tam něco dáme tam, normálně. a tu seš až moc mladý. Což Tak znamená, dejte tam, já nevím, dejte tam, já nevím, nějaký. do prdele. Ty vole, na ti seru, vole. No, tak jako, když... No, Jak tak to jak nejde. No tak jako já ti na popu jako fakt, že seru, ale. No, tak co tam chceš dát, jako chceš tady řvát na celý barák? No, klidně jo, vole, já tak... Takový ty metalový sračky. No, já se jako... Hej, co, máš něco proti? Ty vole, ty svakfagere, vole, já si tě najdu a krkím ty No, samozřejmě. Hej vole, No, kurva, tak to ti jako asi stojí jo, Foxy vole. za to, vole, Já trpět tady takovýho hack. ty Tak vole, čupa tak na fotce na Skypeu, vole. ty vole, já takovýhle svagery fakt kupuju, ty vole. Svakery. tak Ty tam vole, ještě dělej! Už, no, Ty vole. trvalo. Ty vole, ACDC, no to si děláš prdel. Tu jsem zpíval, když kámo. jsem hrál Minecraft, hej. Hej benzíne, Hej, benzíne. benzíne dej tam potom to, hej, potom dej tam Numb od Meteory, víš co myslím, Jo. Pinkiny. No to je dobrá songa. Ne, to je neznámý, kde jsi to vykopal. Já fakt takové ty svagery fakt jako miluju, ty vole, co si myslíš, že to... Já bych je střílel normálně, ty. No, takáčku. Tak to jo, no. Hromadný fapping do něho. A dobrý song. Jdem, Uspívat. na kráň, vole. Living dead, living free. Search everywhere right. Asking nothing, leave me be. When the stride. Don't need swinging, don't need rhyme. Everything really wanna do. Go me around, party time. My friends are gonna be there. It's far away to well. Far away to well. Far away to hell. Far away to hell. Knowing signs, speed lyrics. No more can run me down. Running wheel, gonna spin. Nobody goes around. Hey, Satan, take me dust. I will bend. Hey, Mama, look at me. I'm always calling me. Highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. Don't stop me. A jde to. Musím nahodit jinou chápu. Highway to hell. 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 I'm on the highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell. Já jsem třetí, bitch.
A já jsem druhý, bitch. No je swagger. Já jsem swagger s iPhonem, vole. Strejdo, vy jste dobří. Maria. Jo, teď ten nápad, jo. další. Jo, nám je dobrý. Takar Bartoš. To je ten tvůj kámoš, ne Foxy? Já tu Meteoru mám ještě doma, tu album. To je ale libová, kámo. Asi já. Hej, shut the fuck up, další. Je fakt hustý. Fakt úplně jak hajzl, víš co? Hajzle! Hele, já to Hajzl pošlu podcast, Danielu hej. Zobíkovi. Počkej, ty už jsi mě přidal? Strejdo, nepřidal benzíne. Počkej, já si tě přidám benzíne. No, benzíne, se si tě přidal, vole. Ani nepekám. Ty jo, ještě, že tu mám pití. Ty vole, vyschl mi v krku, vole. Nápadem. Jich zdechl, vole. Tak jedeme. A svak fakt zase prohraje. Jo. Tady na tom určitě ten svak prohraje, ty vole. Hej, nechcete se sadit, že hraju? Já bych rád viděl nějaké peníze na svém zpěvu. Prosím tě. Dido, Ty budou jsi platit, opilej. abys nespíval spíš, ne? To by měli. A jdi do prdele, vole, Swagere. Víš, to byla sranda, můžu. Já se bojím, že se ten zvuk zase opakuje v tom streamu, takže... No doufám, že ne, protože jak když to mám nahlas, tak se to opakuje. A já to mám ztlumený, takže vy to... I'm sorry when you want to be feeling so wireless, well in the fireplace. I don't know if you feel with me. Well, the pressure, Já nemůžu nahodit ten tón. every step that I take is another day for you. Like you be so numb and you feel you there and you feel for that tomorrow where we can live this and we want to do. When you're more like me, then you are so you. Everyone at me, holding tightly, when you lose control, when you lose down with me, well apart, rising from the you. Every step you take is gravity check for you. We tell so numb and you take you there and you can't so tired to be more aware. It makes me want to you and you're like me and you're like too. I know I'm really not afraid to, but I know I'm just a make with the ground you pointed to. I'm so numb to feel you there. I'm so tired tomorrow where we want to this and we want to do. And you might like me and you guys like you. I'm so numb to feel you there. And we want to be. I'm so numb to feel you there. And we want to be. Já si rádi rozespívá. Nemůžu dýchat. No, šokumáka! Děláš si prdel! Co děláte? Jdi do prdel swagfegu. Hej, jako... Oh my... Ale nemluv mě, kurva. Šokumák je dole. Šokumáku, něco ti řeknu, ego down. Ty do piči, koule. Koule, až rozjedeš. Hej, Matafixy? Držovo swagere! Kde to bereš?
Cheater, panebože, nějaký trajne. On na každý tón se trefí, ale úplně na každý. Cheater. Něco ti řeknu, on si tam vždycky dá cheat engine a zpomalí si tu písničku, aby... Hey, shut up! Koulere, jak se tady trefí, Jo. tak si promluví. Víš, Benzína, Fox a ten žáčka mají pravdu všichni, víš. Aha, další písničku. To neříkáme, aby ti taky tak ne... Tak co, jaký dáme teďka song? Hej, mě je to jedno. Můžu? Jít? Ještě tady nikdo není, komu bych to mohl Chili Peppers spamovat. California. Cože? Red Chili Peppers. No, třeba jo. Red... Jo. Mě je to celku. Ty vole, sotva beru těch, vole. Vysoce svágerský vzdych. Hej, ty vole, mám splacený trenky, další song. Hej, kámo, Chce najít, byl jo. ten, tu sračku, jak se ten stream, nebo co to je? No, představ si. Co je s ním? Mě to nic nechce najít, Red Hoty. Čekej, tak já udělám, hej. Nenaspíval, že? Tak udělej, máš tam účet? Máš vlastně, tak udělej no. Jo. Creed New Battle. Back. Fajn song. Hej hoši, to je tak libový song, že jste se s něho udělali. Ale, řeknu to takhle, škoda, že tady nemají korny, ty vole. Ty vole, tak to bych chtěl vidět, jak to zaspíváš, no. No my jsme se vyřádili na kornech, ty vole. Hej, jakože tam chcete dát písničku od těch Red Hot. Jej, do... Mámy, vole, ani si je neber do huby, vole, se Ty si Max, můžeš tak brát do huby svýho dika, vole. Hej, další. No, konečně, už mi něco přišlo, to trvalo. Jo, to je dobrý song, ty. Utlačování svagera. Asi. Jo, zabijte mě. Snižujete mu morálku. Druhý Co? kala. Co to říkáš, Koulere! Koulere, do prdele! Hej, ty vole, kde jsi, jak jsme... Ty vole, připoj se! Vyprasata. Ty vole, připoj se! Hej, není možný, hej. Velká libárna, jak si to užít. Budu trpět. To nebo všechny jejich songy začínají stejně a mají skoro stejný rytmus. Zase mám zpomalé. Hammer. Looking down where over hot mirror for the way I just wonder when you survive. Me all your waiting me starting to reach out is this California OT. She my priestess, I'm a priest, yeah, yeah. Show your teeth, Tak co, holky? my friend is in you. Holky hodně Ty vole, držu. She's all my mother, Ale nebyl tam takový sračky. California, still peace. I'm a green release. California, there's your teeth. She's my priestess, I'm your priest. Yeah, yeah. Who knows California? Who knows the colors I go? Who says California?
Who's the friend? Dobrá songa, co? Trošku moc rychlá. Tam jen was. California rest in peace. Release. California, shower your teeth. Say my praises, I'm your praise. Yeah, yeah. California, rest in peace. Simultaneously release. California, shut your teeth. She my praises, I'm your praise. Yeah, yeah. Už jste dospěvali? Nemáte pomzičku, že jo? Svager to nám dal, co? Matafixi Swager ti to nandal, ego down. Ty vole, jdi do prdele, Marek. mě to pá. Malej klučina. Ty jedině nás čumí už tam 3 lidi. Se nedivím. Je to chabý. Tady máme zkusit titanium, ale to bych radši nezkoušel. Nebo to bych asi probudil celý panelák. Co podle mě? Ne, podle Probudil celý panel. Zrovna ne. Titanium, jo. No třeba. No jo, třeba to. Titanium není zase tak špatný, ne? Je to síla. Probudím přitom celý barák. Hej, nej tady knife party. No, jo, jsi debil, ne? Já to mám jako jak zaspívat, Knife Party. Ne, Skrillexa si tam dáme, zaspíváme Ty vole, vy jste debilové, pošle něco. Relax, nej, ale víš, že Není, nějaký, Boxfile. Co je? víš, nějaký dubstep, víš, já vím, ale že nějaký se do- dubstep tady byl. Podívej se na Skype. A doporučuji, je to dost důležitý. Co tě nakoplo? Jak to kurva napiš někomu jinému. Jo, Gomer, to je kdo? To je Petr Žáč. Jo, to jsem já, to jsem dal. To jsem já. Bratranec pana Fox. Ira. Goulere. Můj phone. Slechni mě. No tak jo, tak pro vás to udělám. Go home, bitches! Jo! Žoky krát. Ty jsi ďábel, ty jsi úplně zlo. Ty seš ďábel! Co No, dáme? teď písničku. Dáme nějaký rocket, ne? Teď byl něco benzín. Dáme metaliku. Jo, to by šlo. Ne, prosím. A je, hovno. Hovno, tak dále. Metallica. No, Co dáme? Enter Sandman, Nothing Else Matters. enter. Enter, jo? Jo. Tak jo. Exit light. Enter night. S čím to tady vyspívej? Matafixovi to pořád padá. Matafix je lama. Chudák Matafix. Chudáčík. Matafix taky točí. No, myslím, že jo. Já se teď jdu podívat na ten Ustream, jestli se to vůbec poslouchat dá. A tam už nikdo nebude. Hele, 4 lidi. Aha, jeden z toho jsem já. A jeden z toho je Swag Fuck. Otakar Bartoš, prej máme potom zkusit titanium, nebo co? Jak mi vykoplí, jsem čarovný. Jak mě kopali, vole. Kopli, lebo to je Swag Fuck, ať to klidně slyší. Jseš svážer a já tě zabiju! Kopli, lebo to je Swag Já takovýhle svážery úplně miluju. Jseš svážer a já tě zabiju! Tak byste se třeba připojili, sráči. Já takovýhle svážery úplně miluju. Hej, máš říct, ne? Jo, hej, to se opakuje, to se nedá poslouchat, fakt jako. Neopakuje, vole. Kde je ten... Ty vole, oni píšou komenty i přes Facebook, to jsou trollové.
To jako fakt. Jo. To ještě někdo tady, co, kdo psal? On už nejde. Atlafix. Matlafix. Vymatlafix. Co na Facebooku píšu se schání. Ne, nic se, ne, podívej se normálně. Chce se mi močit. Mám. Hele, mám to napsat Azuritovi, ať se mrkne, jo, ať se mrkne Azurit, no. Ale ne gay, já už jsem to psala i na Skypeu. No, je to gay, za to nemůžu. A jedem. Go home. Nepřijďte, Jedem. no. No, můžem. Počkej. Chce se mi močit. Pak budu to muset vytřít. Guest. Tak, a? Kdo je Guest? Svažer. Se odhlásil, aby mohl být Guest. Co to je? Co se zase nebude dát zpívat, ale... Protože ty to neumíš. Bude zase dvouminutový intro. Fakt jo. Sail back with the one, little bit of sun, really good is the wind. Talking in when we've been, we have been on sin, when you feel it sleeping one eye open, gripping a little right, exit light, and the night. Take my hand, running Co tu with dělají the fakt? man. Kdo je ten jeden Guest? Nevím, kde je ten Guest, tak mě to zajímá. Something wrong, shine a light. It was every night, something wrong is white. Bring the war, bring the white, bring the burn, bring the fire, bring the by, yeah. Sleeping one eyes open, gripping your pillow tight, exit light, and the night. Take my hand, nothing will never end. To haha jsem nějak nestihl. Takže je to Mata. No nevím, možná, že se někdo připojil z toho streamu, když si opíšeš to poslední číslo. Když si opíšeš to poslední číslo z toho Skypeu, tak v pohodě. Se připojí. Takže je to nějaké Proč furt zpívám? Já fakt nevím. To je ten svážer. Bez tak. Little baby, don't say a word.
Never mind I what show you're you, doing. baby, the world. Things are in your bed. Your cross is in your head. Your Exit in your line. world, in your head. Exit light. Enter night. Grain of sand. Exit night. Enter night. Take my hand. Never, never, never land. Yeah. Yeah, yeah. Boom. Yeah, yeah. Whoa. Take my hand. Ty vole, já jsem poslední, what the fuck? Take my hand. Take my hand. To byl určitě ten svážer. Určitě. Mamko, já jsem byl ten první quest. Ty jsi lama. Jestli to bylo, Matla. jestli to bylo 12 nebo tak. Ale zpíval jsem tomu ty dotaň. A fix ty taky natáčíš, Ty taky. že? Ty taky. Není ti rozumět, laguješ za. Ty taky? Jo. Jak hádal, nebuď jak tyhle gangster, ten Swagger, co odešel. Mohl normálně a... sváž, já mám velký sváž. Hlavně, Já mám velký sváž. hlavně, že mám Apple phone, to je nejlepší. Já si nakousnu ty jabko, vole. Já mám Nokiu, takže shut the fuck up. A teď další písničku. Taky mám fajnovou Nokiu, a i s Windowsem. Jo, já taky, hej. Hail, co? Když to teď bude písnička na hovno, tak na vás seru, já bych to... Hej, dej tam sexy and I know it. To nejde. Ale to. Ty počkej. kopňáče tady. Já se vás kurva chci na něco zeptat, víte? No, na co? A já to jsem to zapomněl. Co máte někdo Assassin's Creed? No, mám, no. Originálku? Ne. Aha. Takže nikdo tady nemá originálku na mulťák. Brotherhood Revelations Fuck je to fuck je. Si kupte si trojku. No, to je drahý, kdo to bude platit? Si. Prababička až vstane z hroba, vole. No, tak to jo. To si potom zahrajem. Prababička už asi nevstane. A nebo až půjde do hroba, tak budeš mít Ani trošku. nevím, že nějakou pravavičku mám, prosím tě, dělej. Hej, a Ghost Recon Online má někdo? To bychom si kurva mohli zahrát, to by bylo lepší na livestream. No, Máš? bude se. Už nemám stažené. Máš Tak to- až ty. No konečně. Mám to. A co tam máš za hry? Jo, teď co? čerstvě tady od Skurfield, tady mám Dotu. No hele, počkej, já mám myslím, že... Ne, potřeba aktualizace, kolik je? Že bychom dali Dotu, víš co? No to bychom mohli. To je Tak kdo, ještě ten vymyslím. Swagger? Co ten Move like a swagger. Swagger Joker. na nás tady čumí a píše Oh, mi já- message. Já už ale nejdu pivat. Hej. Tak tam dejte něco, pane bože, já nebudu čekat, víš jak mi to zabírá tady. No já hádí. už nejdu na karaoke partáž. Ty Já taky tak ne. to ukončíme, no, vytrotlové. Matla Fixy, jak Tak se si jmenuje. Fox pěkně dá stahovat Steam, Dotáž. Přesně. Matla Eh, Fixy. Matafix original. Co? Matafix original. Matafix shit. Fuck je, to není originál. Náhodou Mata Fixy měli dobrý Big Cože? Song, vole. Cože? Mata Fix měli dobrý song. No ale to já jsem o nich vůbec nevěděl, fakt že ne, hele. Jako song jsem znal od slyšení, ale nevěděl jsem, že se tak vůbec nějaká kapela jmenuje. Každopádně No. já to mám jenom jednotu, takže to kopír. Dej si Mata Fix Big City Life. Já Já- samozřejmě, že. Pošli mi to, jak to tam máš napsaný. Matafix, fuck je. Oh shit. No co Foxíku, už stahuješ Dotáže? Hej, dotáže, počkej, já hledám. Hej, a co tady ještě mám?
Hej, Foxfiele, No, Lucky Fan se může udělat, protože dostal partnerství. Teda jako ten banner jenom nahoře. no co? Lucky Fan má erekci. Takže Lucky Fan jdeme sprcat, jdeme hned, řekni mu tady vzkaz ve videu. Je to dick? Ne, ty vole, zase si mě blokne. MFX originál. Počkej, kdo mi kurva poslal můj kanál? Vám? Ty? Já na FB nějaká píča napíše, napiš tohle do 10 komentářů nebo tvoji rodiče umřou. Nasranost level hard derp. Ty zasranej čuráku, vážně to uvěříš? No jo, Lucky Fan, no jo, koukejte, jak se nám Lucky Fan pochlapil, on už má banner. Prosím tě, tak mu nezávidí a dělej. Nebo vlastně ty už Ne, tam mu nejdeš. nezávidím, co bych mu tak měl závidět, vole. Ten trapný obrázek, který si tam udělá. To seš ty? Ne, Tak na to klikat nebudu. Kolik nás tam vůbec já mám sleduje? lepší kanál. Já tam mám 100krát lepší kvalitu, vole. Jo, on tam má 500 000 krát lepší kvalitu. Hej, tak Lucky tak, Fan. tak Ej, uděláme to. píšou nám tady to, že máme zaspívat poslední písničku. Kde Kdo? to píšou, vole, Nevím, co nějak za Bartoš bulíš? nebo co. Titánium máme zaspívat. Jeden človíček to povídal, ale Před já už čím nejdu, jo. má? No, tak aspoň Já ty. taky ne. Ty vole, tak to Já zaspíváme. nejdu. Jak to zaspíváme sami, dělej No pozor. nejdu! Ale neříkám tobě, vole. Komu to říkáš, já Tobě. nejdu. Ty, to si děláte prdel, no tak nic, ne. Faktor. Everyday in Shufflin máme hodně Už podobných ti těch. dal těch 150 korun. Ale pak mi je podobně nasolí, odběratel. no, tak. Everyday I'm... Ne, jo, já mu potom, když tak. Já potřebuju chcát. No, tak livestream končí, Hej, jo. já mám 14 dot, nechce někdo. Jo, dej mi jednu, já ji prodám. Já tě tam nemám na jménu Fox chvilku. To je jedno, tak Já tě nem... Už má 47 odběratelů. Oh.